Mě hodně překvapilo, že ty západní země, který i my tady vnímáme jako nějaký často ideál lépe fungujícího sociálního státu, nebo nenutně ideál, ale jako verzi lépe fungujícího sociálního státu, nejsou schopny dodržovat své vlastní zákony. Ta práce vlastně nekončí momentem, kdy ji opouštíme. Ta práce je něco, co prostupuje celý náš život, ovlivňuje to, jakým způsobem žijeme, jak se vztahujeme ke svým okolí, jaký máme volný čas, kolik ho můžeme trávit se svýma rodinama, jestli vidíme, nevidíme vyrůstat svý děti, případně jestli můžeme nebo nemůžeme pečovat o svý umírající nebo starý a, a, imobilní rodiče. Ale je pro mě jako důležitý přinášet témata, které já mám pocit, že jsou nezastoupený, ale často tou počáteční myšlenkou nebo tím počátečním impulzem je, že mě něco začne zajímat a zjistím, že se třeba v českém kontextu o tom nedá nic moc dohledat. A já mám pocit, že mi nezbývá nic jinýho, než abych se to obšlápla sama a něco si o tom zjistila. Vlna. Vlna. Příliv témat z kultury a na rádiu Wave. Vlna. V podcastu Vlna teď vítám Apolenu Rychlíkovou. Ahoj. Ahoj a všechny zdravím. Se kterou budu o filmu Hranice Evropy, ale nejenom o něm mluvit. Co je nejhorší práce, jakou si kdy v životě dělala? Já se usmívám a přemýšlím, že si mám říct novinařinu. No. Ne, to si dělám trošku srandu. Já jsem měla poměrně velký štěstí, že jsem celý svůj život narážela na celkem fajn práce. A to i přesto, že jsem s první brigádou začala určitě už 15. Ale tím, že se pohybuju v nějakém kulturním prostředí, tak většinou jsem pracovala jako uvaděčka v divadlech nebo jako nějaká pomocná síla na filmových festivalech, což bylo vlastně vždycky hrozně fajn. Ale mám za sebou i nějaké takové zkušenosti, jako samozřejmě prodávání na lahůdkovém pultu v supermarketu, nebo jsem dojížděla a pracovala jsem jako na montážní, umontážní linky na výrobu sprejů. Ale v té době mě to vlastně nepřišlo nějak hrozný, když mě bylo těch 15 až 18, tak, to, to tak prostě člověk po prázdninách chodil pracovat a bral, co bylo. No. Necítila se zvykořistěvaná? Nepřemýšlela jsem o tom takhle. Jo, nepřemýšlela jsem o tom takhle, že že je to možný, že je to možný. Prostě v rámci nějaké letní brigády jsem to brala tak, že mi dají, co mi dají. Ale jako samozřejmě, když třeba v jedné z těch továrech jsme pracovali um, i dvanáctky už později, tak to nějak náročný bylo ale jsem věděla, že to skončí ta práce, že tam budu třeba dva týdny, vydělám si peníze a odjedu na někam na dovolenou. <laughs> Hranice Evropy uh, mapujou určité části západních ekonomik, uh, specificky vybrané. Jaké? Můžeš to představit a jak jste je vybírali? Mm -hmm. Úplně na počátku, kdy jsme se rozhodli, vlastně ve chvíli, kdy jsme se rozhodli, že natočíme pokračování hranic práce, že tedy Saša napíše i pokračování projektu hrdinové kapitalistické práce, tak jsme věděli, že jedna z těch ekonomik, na kterou se budeme orientovat, bude určitě Německo, protože to je nejbližší ekonomika u nás. A hned nás napadlo, že by bylo zajímavé do toho Německa jet pracovat do zemědělství, protože právě migrace za prací v zemědělství patří k těm nejobsáhlejším, Je to jeden z těch jako velkých důvodů, proč lidé migrují. Druhým druhou oblastí potom uh, byl turistický ruch. Protože nám vždycky při výběru těch povolání šlo o to, aby to byly práce, se kterou mají nějací koncoví zákazníci někde nějakou zkušenost. A většina z nás, když cestujeme, tak žije třeba v nějakých hotelech a mnohdy se ani nevšimne, že tam jsou lidi, kteří nám jako permoničci mění ručníky a stalou postýlky a přišlo nám vlastně zajímavé se s tím trošku konfrontovat. A chtěli jsme do Británie, ale původně. Ale to se nepodařilo to nás hodně mrzelo, protože přece jenom to téma toho Brexitu bylo důležitý i pro ten film. Ještě jsme tam potom zvažovali, že půjdeme do nějakého spedičního skladu, typicky Amazon, protože nám zase přišlo zajímavé, že existuje nebo tak jsem nad tím přemýšlela já, že, že je vlastně jako zakázaný v rámci té Británie volný pohyb těch osob, který přijíždějí <laughs> nějakým způsobem, ale ten volný pohyb toho zboží vlastně v té tom, v tom, v globální ekonomice musí zůstat zachovaný. E, a to mně přišlo hezký, ale to se tam nepovedlo, tak jsme skončili v irském hotelu a, a posléze to byla pečující práce. A ta byla nejdůležitější, to jsme věděli úplně od začátku, že pojedeme e, někam pečovat, nebo že Saša pojede někam pečovat. Už to bylo něco, co jsme chtěli udělat v hranicích práce, tam, tam to jakoby nevyšlo časově a ona odjela do Francie a starala se tam o seniory a seniorky a odjela do Francie prostě, protože to byla poslední země a já jsem hrozně chtěla, aby ona už nezažila tak strašně velký stres. Protože Saša studovala ve Francii a mluví francouzsky a já jsem jí chtěla poskytnout aspoň základní komfort toho, že v práci, která je orientovaná na lidi, jim bude moct rozumět. Co tě na těch jednotlivých štacích, které teda Saša Ulová absolvovala, nejvíc překvapilo? Protože asi máme nějakou představu mm. o tom, jak tyhle práce v západní Evropě budou vypadat nebo co budou nabízet, tak co nejméně odpovídalo třeba tvojí představě o tom teda? Mě hodně překvapilo, že ty západní země, který i my tady vnímáme jako nějaký často ideál lépe fungujícího sociálního státu, nebo nenutně ideál, ale jako verzi lépe fungujícího sociálního státu, nejsou schopny dodržovat svoje vlastní zákony. U té migrantské práce je to jako strašně specifické, ale v podstatě jako skoro nikde, kde Saša pracovala, se nesetkala s odměňováním podle platných zákonníků práce té dané země. A typicky nejvíc to samozřejmě bylo v tom Německu. A to, to mě hodně překvapilo a taky mě překvapilo, jako kolik toho lidi jsou fakt schopní vydržet. Jo? že um, některé ty práce, zase to Německo na té farmě, kde se pracovalo až 16 hodin denně, tak zaváněly až nějakým novodobým otroctvím a hodněkrát jsme si pak i kladli otázku, co, co vlastně je v pozadí no, toho masivního vykořišťování. Pro ten film je podle mě hodně důležité, že jednak ta hlavní protagonistka je žena, ty jako režisérka si žena, ale že často i ti, kdo uh, Sašu v tom filmu obklopují, jsou ženy. No. Uh, že to sebou uh, nese nějaký typ témat nebo způsobu bavení se o rodinách uh, třeba, nebo mm -hmm. i prožívání těch věcí. Je to tak? No, je to tak a je to tak nezamýšleně. Uh, ale já jsem si to tehdy zase uvědomila, už když jsme dělali Hranice práce, že co by režisérka, která zároveň má mateřskou zkušenost, to znamená se mámou dvou, dvou dětí, uh, tak jsem si všímala hnedka od začátku toho, že ta práce vlastně nekončí momentem, kdy ji opouštíme. Ta práce je něco, co prostupuje celý náš život, ovlivňuje to, jakým způsobem žijeme, jak se vztahujeme ke svýmu okolí, jaký máme volný čas, kolik hod můžeme trávit se svýma rodinami, jestli vidíme, nevidíme vyrůstat sví děti případně, jestli můžeme nebo nemůžeme pečovat o svý umírající nebo starý a, a imobilní rodiče. A tady se to vlastně zase potvrdilo, ona i střihačka v tom projektu je žena, i dramaturgie v tom projektu je žena. A Um, to téma se tam dostalo tak nějak automaticky pod Prahově a vycházelo hodně z té rodinné situace, ve které se Saša v ten moment pohybovala. Samozřejmě bylo velmi těžké pro mě, jako pro režisérku, vy, vybalancovat to, abychom ne, netlačili na tu pilu moc, protože ta celá linka, kdy ona jako pečuje ještě o svého tátu a vlastně tématem toho filmu na nějaké druhé úrovni jsou právě jako vztahy s nějakou rodinou, jejich jako absence, možnosti, nemožnosti naplňování uh, ale bylo třeba to vybalancovat tak aby ten film pořád podával to jako investigativní svědectví a zároveň se zachoval tu lidskou tvář no pro mě jednak hranice práce, ale teď i hranice Evropy, fungují právě hrozně moc s tou hlavní postavou, že to není jenom sada investigativních reportáží do jednotlivých odvětví, jednou drůbežárna, jednou třídírna odpadu a jednou hotel firsku, ale že to spojuje ten lidský příběh a natura mm -hmm. Saší Úlové. Jak by si vlastně popsala pro to svoje režijní použití, ale obecně třeba i pro posluchače, kteří ani jeden z těch filmů zatím neviděli? No, z režijního hlediska je Saša ideální sociální herečka. Ten termín se vlastně odkazuje k tomu, co používáme my, co by dokumentaristé a dokumentaristky. Je to vlastně to, že si vyberete nějakou postavu a tu potom obzervačním způsobem sledujete. Saša je v tomhle hodně přístupná a je asi třeba říct, že ten film je hodně režírovaný. Ono to tak uh, úplně nevypadá, což já jsem ráda, ale já jsem věděla, že vzhledem k tomu, že ona se bude nořit do těch prací jednotlivých a, a budu odkázaná na materiál, který tam ona pozbírá k skrytou kamerou, která je umístěná v brýlích, tak jsem věděla, že pokud mám vytvořit nějaký narrativní oblouk, tak musím veškeré to natáčení, které budeme realizovat vědomně a spolu, mít co nejvíc pod kontrolou. Takže Saša je ideální, protože byla ochotná pětkrát za sebou vstát, jako by vstala zrovna poprvé, chápala v našich debatách, proč potřebují nějaké typy záběrů, k čemu v tom filmu budou sloužit. Ale to je jenom jedna ta věc. Ona je taky strašně přirozená, hodně autentická, hodně lidská, hodně přístupná. A... To taky pomohlo si myslím dodat tomu filmu nebo oběma těm filmům nějakou atmosféru přístupnosti k, k, i vůči těm divákům a divačkám. A taky určitý jako pocit, který vyzařuje nebo který se těžko definuje, ale pro mě, kdybych ho měl nějak uchopit ve slovech, asi nejlíp vystupuje v těch scénách s jejím mužem, kdy oni se jo, zájemně jo, jo, jo. oslovují třeba čumí, Čumáčku si což, Říkaj, je, čumačku, což jo. je zkrácení na čumáčku no. a, a podobně. Takže tohle jako nám pomáhá naladit se vůči nesmírně sympaticky. Určitě a já si hodně vážím toho, že ona i Tomáš ve mně měli tak velkou důvěru, že neměli třeba problém poskytnout mi vlastní natočené materiály, o kterých jsme se taky vlastně od nějakého momentu toho natáčení hranic Evropy bavili, že by bylo fajn používat, že neměli problémy nazdílet svoje soukromé telefonáty, že opravdu jsou to lidi, kteří jednak jako mě jako režisérce důvěřovali a zároveň já jsem mohla důvěřovat jim a tu cestu jsme mohli jít společně. Tomášova role nejenom v tom filmu, ale v celém příběhu toho, že vůbec Saša byla schopná jít někam jezdit, je strašně zásadní. On na sebe vzal opravdu péči o čtyři děti se vším všudy, neproblematizoval to vůbec vlastně jako úplně přirozeně, veplul do té pečující role, a umožnil té Saše, aby nemusela tu mentální práci na tu dálku vycho vykonávat. A podle mě tím strašně jako zbavil nějakého břemene, které si občas jako ženy matky s sebou nesou, když jsou třeba nějakou dobu bez dětí. Jak to bylo s tou skrytou kamerou? Protože z filmu to působí, že je víc než jedna, že byla jedna v brýlích a jedna ještě v něčem jo, dalším jo. schovaná. Jo, jo, jo. jo. Jednu jsme měli tradičně v brýlích a druhá byla v takovém termohrníčku. No, nebo v nějaké flašce. Fake termohrníček jo, se jo, zabudovanou jo, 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 kamerou? Jo, jo, jo. Těch možností, jak to natáčet, je hrozně moc, ale, nebo těch skrytých kamer, těch typů je hodně, ale na to pracoviště se taky každá nedostane, takže vlastně je třeba volit věci, které nezbuzují nějaké podezření a člověk nevypadá divně, tak asi jsou třeba skryté kamery v, v budíku. Ale to by vypadalo hodně zvláštně ne nebo v té v krabičce na Wi-Fi. Tak taky jsou skryté kamery, ale ty se většinou teda asi pravděpodobně používají k sledování uh, nevěrných manželů a manželek typu. Ale my jsme potřebovali něco, co vlastně může člověk mít na tom pracovišti a nějaký hrníček nebo flaška s vodou je něco, co do, do většiny míst člověk může nosit. A máme to tam i z toho důvodu, že ty brýle vlastně poskytují jenom jednu tu perspektivu, ale i pro nějaký jako lepší pocit divácký, který už si myslím, že tak je dost náročný k to, tomu charakteru toho, těch záběrů. Když člověk může poodstoupit a vidět třeba ty věci v celku a, a nehýbou se, tak je to uklidní. A na druhou stranu chci ale říct, že Saša i s těma brýlema uměla pracovat strašně kreativně, vyrábila z nich jízdy, když je dávala na traktor, občas je někam položila, o čem jsme se jako několikrát bavili, že je potřeba vlastně ty věci někam odkládat. A nedonesla jenom záběry, které jsou vlastně ten její vlastní pohled. No. Přemýšlela jsi pro potřeby těch filmů obou, Hranic práce i Hranic mm -hmm. Evropy, nějak víc rozsáhlej o té etice používání skryté kamery? Kde to má pro tebe limity třeba? No jasně. Pro mě obecně etika v dokumentu je strašně velký téma. Netýká se jenom teda těch skrytých kamer, ale i třeba mýho vztahování se k té hlavní hrdince vždycky říkám, že oba dva ty filmy jsou taky trošku jako hranice mojí práce, jo? že vlastně jsem se tam sáhla na nějaký hranice, který jsem třeba dřív netušila ani, že mám. Obecně je to tak, že my jsme se Sašou v hrozný výhodě tím, že jsme obě dvě novinářky. Tím pádem máme nějakou licenci Chovat se v nějakých prostředích nějak a ve chvíli, kdy vlastně tam gro té práce je nějaká investigativa mapující porušování zákonníku práce, tak nás to legitimuje k tomu, abychom o tom mohli vyprávět i tímhle způsobem. To se ale týká jako primárně těch zaměstnavatelů. Takže tedy s těmi jsme nakládali možná trošku instrumentálně, ale v této logice. Saša je tam proto, aby odhalila nějaké porušování zákona, dělá to, využíváme k tomu tu skrytou kameru. Otázka těch spolupracovníků a spolupracovníků je mnohem komplexnější. Začnu odzadu. Ve Francii jsme měli úzus, že nikdy netočíme klienty a klientky té sociální služby. Uh -huh. To znamená, vy se tam s nimi setkáváte v tom filmu pouze v nějakých jako náznacích. My jsme do těch záběrů i zoomovali, vlastně snažili jsme se je trošku deformovat. Na, Sloven, na Slovensku, já říkám na Slovensku, že tam byli sami Slováci v Irsku s těma Slovákama, to bylo poměrně jednoduché, protože jak padne ta jazyková bariéra, oni se docela rychle zpřátelili, tak Saša vlastně brzy prozradila tu svoji identitu. Tam jsou i scény, kde je to vlastně patrný. A nejsložitější to samozřejmě bylo na té německé farmě, kde opravdu je masa těch lidí z Polska. Snažili jsme se většině z nich dát vědět, že jsou v tom filmu. Zároveň celá ta metoda je ještě založená na tom, že kdykoliv vidíme někoho v nějakém záběru, tak to nikdy není ten, o kom se zrovna mluví. A to i přesto, že jsou všechny jména změněná. Takže nějaký GDPR jsme se tam snažili takhle vyřešit. A, ale je to eticky určitě náročné a snažili jsme se k těm lidem dostat a vlastně o tom informovat. Ta naše zkušenost toho prvního filmu byla taková, že ti lidi byli prostě tak strašně rádi, že se vůbec mluví o tom problému, který prožívají, že jim tahle věc nevadila, tak jsme trošku spolíhli, že to stane i po druhý. No. Mluvíš občas o svojí schizofrenii filmařka, novinářka. Proč? V čem spočívá nejvíc? No, ona je toužitou realitou. Jo? Já vlastně tomu točení těch filmů věnuju strašně málo času. Jako hranice práce a hranice Evropy jsou vlastně dva takový, ma, moje dva celovečeráky velký, a hranice Evropy vznikaly strašně dlouho, jo, což je jako důsledkem COVIDu a války nebo Putinovy agrese na Ukrajině. Ale mm, já jsem trošku doufala, že se mi ta schizofrenie vyřeší, když ten film nebude úspěšný, tenhle druhý, ty hranice Evropy. A že se to jako vyřeší za mě, a já se nebudu muset rozhodovat, jestli ještě budu nebo nebudu filmařka. A to se, to se zhoršilo, ta situace. A teďka po, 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 po těch festivalech a vůbec, tak jsem zmatenější než dřív. Ale já ty práce se snažím využívat, takže se vzájemně ovlivňujou. Ale zároveň je to nějaký limit, který naráží jako na můj čas, protože já jako na té každodenní bázi vykonávám tu novinářskou práci a nad rámec té novinářské práce dělám tu filmařskou nebo tu režijní, řekněme. Jo. to se týká i třeba nějakých audiodokumentů a dalších jako kreativních věcí. A ono se to prostě nedá dlouhodobě vydržet. No. To není jako schizofrenie ve slova smyslu, že by mě to nějak narušovalo vnímání ty reality. To si myslím, že ne. Fakt se to jako doplňuje, jako umím v těch rámcích, myslím, přemýšlet jako tak, tak, v nějaké vzájemnosti, ale prostě mám hrozně málo času na to, abych se těm věcem mohla věnovat tak dobře a tak kvalitně, jak já bych prostě chtěla po sobě. Máš někoho, kdo by v tomhle ohledu, buď slučování obou těch hledisek, nebo um, přivádění nějakých žurnalistických témat do dokumentárních filmů a podobně, ti byl inspirací? Někdo je, jako je nevím, Laura Potras nebo hmm. režisérky, které třeba neúplně rezignovaly na tu svoji novinářskou kariéru, hmm. i když je dneska v ní máme hlavně jako hmm. filmařky nebo tak něco? Hmm. Hmm. No. To je zajímavá otázka. Asi to takhle úplně nemám, ale baví mě, baví mě filmy z novinářského prostředí. To, to, to jako platí v obecně a i ty dokumentární. Často třeba vzpomínám na skvělý rumunský film Kolektiv, který vlastně jako sleduje práci investigativních novinářů mapující jako rozsáhlou korupci v rumunském zdravotnictví. Já myslím, že tenhle film i vyhrál Oscara, nebo na něj byl minimálně nominovaný. Do jisté míry mě i třeba bavil ten, ten film o Janu Kuciakovi. Vlastně mi přijde, že, že pro mě jako pro režisérku je vlastně trošku jednoduchý, nebo jednoduchý, tím, že rozumím tomu novinářskému prostředí, tak vybrat si novinářku jako postavu může fungovat dobře, protože vy vlastně novináři, takový průvodce tím současným světem. A pokud tam panuje ta vzájemná důvěra, tak vy skrz něj můžete odzrcadlit strašně moc jako zajímavých momentů. No. Má to nějaké limity. Ale úplně, že bych měla nějaké vzory v tomhle, tak to úplně ne. No. Já mám tady před sebou knihu Věčná 90 které si spoluautorkou a za kterou jste jako kolektiv nominovaní na Magnézi literu teďka. Je podle tebe mezi hranicemi Evropy a věčnými 90. nějaká souvislost? Rozhodně v tom, co jsem tam zpracovávala já. Primární iniciátorkou toho nápadu byla teda Veronika Pehe a společně jsme editorky toho projektu. Je tam teda osmička autorů a autorek kromě těch publicisticko-historiografických textů jsou tam i nějaké rozhovory. A já jsem od začátku věděla, že to moje téma, kterým já chci přispět v tom velkým textu, je téma postavení Romů v 90. letech. A je to taková jako červená niť toho, že já se skoro ve všem, na co se orientuju, tak snažím hledat ty příběhy těch lidí, který nejsou úplně zastoupený v tom mainstreamovém provozu a jejíž optika se do toho veřejného prostoru dostává podle mě málo. Takže je tam, je tam, určitě nějaká paralela, taky si myslím, že ten můj text je jako asi nejvíc reportážní ze všech těch textů, že tam vlastně hodně využívám ty postupy, které používám jako v novinařině a zároveň mě to přivedlo i k nějakým vizuálním jako uvažováním o tom, že by to byl třeba zajímavý film nebo seriál ale to, to je, samozřejmě běh na dlouhou trať. Takže je tam pro mě jako nějaký příběh i to, jak vlastně třeba Romové v 90. odcházeli do zahraničí, jako jak vlastně se jim daří mnohem lépe v, v tom prostředí, který je nějak multikulturní, což trošinku máme i v tom našem filmu. Takže možná je tam tady tahle paralela, no, jakože mě zajímají příběhy a perspektivy, které nejsou úplně běžně zastoupeny. A při té reevaluaci nebo nějakém novém pohledu na devadesátky, o které se teď jako v Česku nějak pokoušíme, tak je něco, co nebylo mainstreamovým pohledem na tu dobu a už je? Určitě, určitě. Uh, tak hele, rozhodně jsou to třeba takové oblasti mm, jako bydlení, kde vlastně v důsledkem obří krize bydlení my vlastně už mnohem líp chápeme, že ta privatizační horečka v těch 90. letech nebyla jako a priori dobře. Taky se rozhodně koukáme jako líp asi na období utváření té svobody, protože a toho, pro koho vlastně ta svoboda byla vytvářena a nějakých nerovností, které tam začaly vlastně nějak vstupovat rozhodně genderové otázky jako se, se posunuly dál, jo, jako tématika, že to sexualizovaný násilí nebo postavení žen, tak si myslím, že jako je, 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 to lepší. Ten základní narrativ ale samozřejmě jako zůstává, že to byla nějaká nejlepší doba obecně. A proto já jsem vlastně chtěla přispět tím příspěvkem o těch Romech, který tohle jako popírají. Oni jako říkají, ne, jako pro nás to byla vlastně nejhorší doba. Jako Ztráceli jsme práci, naše ženy byly sterilizované, Prostě po ulicích se proháněli neonacisté a zabíjeli jako Romy. A to si myslím, že se taky trošku začíná měnit. Že vlastně my do, do toho oficiálního narrativu, který prostě zní 90. jsou explozí svobody a jako nejšťastnějším obdobím naplnění prostě nějakých jako liberálních ideálů, už začínáme nechávat vstupovat lidi, kteří prostě si tímhle neprošly, pro který to třeba bylo velký zklamání, nebo pro který ty devadesátky se staly nějakým momentem rozpadu těch jejich jistot, který prostě vidíme i dneska v tom, jak se utváří politika nebo společnost. Druhá kniha, kterou tady mám je Piko, kterou si napsala společně s Pavlem Šplíchalem mm -hmm. a tam ten společný moment je, že vlastně pokud se nepletu, tak všechny knihy, které si dosud vydala, jsou kolektivním dílem. Joj. Žádná není tvoje ne. solo ne. autorský počin. Ne. Je to ne. tak. Ne. Ne. Jakou roli pro tebe hraje kooperace s nějakým širším týmem nebo minimálně ve dvojici v těch filmových projektech, novinářských mm. podcastových projektech a nebo i v knihách? No já hroze nerada pracuji sama. Je to takový... Uh, já mám pocit, že když pracuju sama, tak si o tom nemám s kým popovídat a že zůstávám jako uvězněná v těch svých tématech moc hluboko. A ona novinařina je fakt hodně uh, jako osamělá práce vlastně v něčem, jo? že jako je sociálně náročná minimálně v těch disciplínách, kterým se věnuju já při tom reportážním psaní, ale jako hrozně časuje člověk sám a jako komentátor Komentá... nebo komentátorka ještě tím spíš. No ne? úplně, to jsi vlastně úplně odříznutý. A když člověk dělá reportáže, tak je vlastně s těma svými postavama a občas potřebuje se jako nadechnout a o těch věcech si povídat, jo. A mě i ty dynamiky těch kolektivů, proto je, mám proto mám ráda film, protože tam těch lidí jako na tom pracuje velká hromada a vlastně tam probíhá nějaká permanentní zpětná vazba, nějaký uvažování a vlastně je tam ten jako to, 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 nadšení ideálně, kdy to ty lidi dělají spolu. No. Takže já fakt ráda, ráda pracuji ve dvojici i v širokých kolektivech. Je to pro mě hrozně důležitý, no, mít někoho k sobě. Vzpomeneš si na nějaké téma, které si zpracovávala, ať už by to teda bylo do úplně jakéhokoliv žánru a formátu. U kterého by si cítila, že to děláš, protože to téma je důležité, společensky relevantní a tak dál. Ale není to, nebylo to nic, kdyby si cítila nějakou jako osobní urgenci, osobní mm -hmm. zaujetí mm -hmm. pro tu věc. A ptám se na to právě kvůli tomu nasazení, které <laughs> do těch projektů dáváš, jak moc je založené na. Nějaké prosté racionální úvaze o společenské potřebě a jak moc je to osobní nutnost? Je to většinou obojí. Uh, ale jako já prostě často se koukám na to samozřejmě, jako co, co, co kolem je za témata. Já mám pocit, že všude jsou témata. Já jsem vlastně extrémně posedlá. Všude tím, jsou témata. No, já si vždycky dělám srandu, že už jsem v hlavě napsala třeba 50 knih a natočila třeba stovku filmů. Prostě seriály v hlavě si píšu. Jako furt vlastně za vším, jak kamkoliv dojdu, tak hnedka se mi to začne buď vizualizovat, anebo se mi to překlápí do, nějaký, do nějakých textů. A to, a to je hrozně otravný v něčem, protože ta hlava vlastně furt jede a člověk si vůbec neodpočíne. A ale je pro mě jako důležitý přinášet témata, které já mám pocit, že jsou nezastoupený, ale často tou počáteční myšlenkou nebo tím počátečním impulzem je, že mě něco začne zajímat a zjistím, že se třeba v českém kontextu o tom nedá nic moc dohledat. A já mám pocit, že mi nezbývá nic jiného, než abych se to obšlápla sama a něco si o tom zjistila. Takže jako, uh, tam je taková kombinace, že já jsem jako hodně zvědavý a zvídavý člověk a zároveň, když mám pocit, že něčeho není dost v tom veřejném prostoru, tak to vezmu na sebe, protože se aspoň něco dovím a zároveň tu mezru zaplním. A takhle já hodně jako uvažu, ale jsou témata, kde Rozhodně, jako to moje osobní nasazení nebylo tak obří. Dělala jsem třeba film o klimatické krizi v České republice, který mám jako ráda, ale. Češi jsou dobří houbaři? Výborní. Podle... Výborní houbaři, Výborní to podle básně Milana Kozelky. A mám ten film ráda, vlastně byla to jako hezká práce a zároveň nejsem klimatoložka, nejsem jako odbornice na klima. A u toho, i u toho klimatu mě ještě jako víc zajímají třeba jako do, dopadně, jako sociální nebo genderový a tak dále, který se tam samozřejmě nedali promítnout, ale byl to prostě film, který jsem cítila, že má být natočený pro ten český žurnál, pro to českou televizní publikum. A, a konkrétně u těch věcí, které třeba občas dělám pro českou televizi, tak i ten hnací motor je nějaký demokratický deficit toho tématu v prostředí, který já jako a priori považuji jako veřejnou službu. No. Hranice Evropy měly premiéru nejdřív na renomovaném kodaňském festivalu CPH Docs, potom na jednom světě v Praze. Dají se ty premiéry nějak srovnat? Jednak pro tebe osobně, jaké byly na světové premiéře a potom s domácím publikem, mm -hmm. anebo i z hlediska života toho filmu? Tak vždycky platí, že já jsem před českým publikem extrémně nervózní. To je daný i tím, že málo točím já nemám prostě tu zaběhnutou zkušenost a filmařina fakt tvoří hrozně malý výsek toho, jak já žiju. Takže teďka na premiéře na jednom setě jsem byla strašně nervózní. Vůbec mi nebylo dobře a fakt jsem se modlila, ať už ten film skončí a už máme za sebou tu debatu, protože jsem se hrozně bála, že se to tady lidem nebude líbit. Uh. A na tom... Za... Zároveň jeden svět je ale asi to nejlepší místo, kde takhle film uvést. Kde čekat nejvstřícnější publikum, dobře naladěné na takové téma, ne? Jasně, tak asi i vyhlavy by takhle byly hodný. Mm -hmm. Ale jo, to, to je nějaká racionální úvaha, o které já taky jako vím. A taky, taky jsem se jí utěšovala. Ale ono přece jenom... Mm, je to jiná poloha prostě. No, já jsem zvyklá mluvit na veřejnosti, jsem jako zvyklá chodit do, do podcastů, prostě debatovat o politice, ale ten film... Možná je to prostě tím, že ten film je pro mě hrozně křehký. Já jako netočím, protože musím, že bych se tím jako chtěla živit. Já točím prostě, protože to mám fakt ráda. A je to takový bezpečný prostor, kde já se můžu jako realizovat jako hodně podle mě niterně a jiným způsobem, než přemýšlím v té novinařině. A Prostě je to pro mě tím pádem i jako rizikovější předstupovat před ty lidi. No a v koreně to bylo fajn. Hmm. Bylo zajímavé vlastně pozorovat, jak na to reagují uh, ti západní diváci nebo to diváctvo západní. Oni samozřejmě adresují úplně jiné věci. Jo. Jako primárně ta debata se točí hodně kolem toho, jak oni se cítí vini nebo nevini, za ten jako, systém těch nerovností. Což ještě samozřejmě ty skandinávské země na to jsou extrémně citliví. Takže ta debata byla mnohem politizovanější, bych řekla, vlastně v tom slova smyslu, že se fakt diskutovaly ty velké témata, jako globální nerovnosti, postavení Evropské unie a tak. Ale to přijetí filmu bylo super. Stejně pak jsme ještě promítali v Ženevě na takovém obřím lidskoprávním festivalu a to bylo taky výborné, že vlastně bylo vidět, že ty lidi to téma zajímá, protože mají s tou migrací zkušenost nebo s těmi příchozími a sami se jako sebe dotazují, jestli jim jsou schopni zajistit adekvátní životní podmínky. Další projekty máš před sebou. Mimo jiné se mluví o prvním hraném filmu, který by se měl jmenovat Kristaly. Mm -hmm. Dokážeš už k němu teď něco říct? No, my když jsme s Pavlem Šplíchalem uh, psali Piko, mm, tak se před náma hodněkrát rozprostřela uh, taková krajina kterou jsme, myslím, ani jeden dřív předtím neviděli. A to ne ve smyslu, že jsme ji asi i taky v tomhle ne nebyli schopní vidět, protože že o člověk si nevšímá toho, na co není úplně fokusovaný. <laughs> Ale že jsme ji jako reálně neviděli. Jako, že prostě nikdo nic takového jsem neviděla. <laughs> A pro mě bylo strašně důležité pochopit obecně u tématu závislosti, netýká se to jenom drog, jako nějakou zranitelnost a křehkost určitých vztahů a taky i jejich jako léčebný potenciál. A trošku je toto téma, ke kterému já se chci teďka jako v krystalech přiblížit. To znamená, že já se nechci koukat na téma drogové závislosti optikou nějakého individuálního nebo individualizovaného selhání, ale jako optikou naplněnosti vztahů která si myslím, že je strašně důležitá, proto se taky říká, že opakem jako závislosti není nezávislost, ale jako connection, vztahovost. A um, už jsem si to zkoušela, takhle jsem dělala pro český rozhlas uh, S Martinem um, Tvrdým jsme dělali takový pod podcast, takový pořád dokumentární, který je ale částečně hraný a právě je tady o tomhle a testuju to. No. Ale jsem hodně na začátku musím ten scénář primárně uh, prostě psát a psát a přepisovat a přepisovat a pak se rozhodnout, jestli je to téma, který mám já. Točit, co, by do, jako co by dokumentarské, jestli mám vstoupit do těch toho hraného filmu, což teďka hodně mých kolegů a kolegyní teda dělá. No a ten druhý očekávaný projekt je uh, projekt s Jakubem Zelenkou, uh, mediální platforma, která má být zaměřená na pomalou žurnalistiku. Mm -hmm. uh, co už k tomu se uh, dá říct, nebo co můžeš poodhalit? Tam vlastně si myslím, že už stojíme jako na úplném konci toho konci a zároveň začátku teda. Tak je to platforma, kterou my jsme trošku podměšile pojmenovali uh, Page Not Found, je to Page 404. A ten náš cíl s Kubou je um, jako vytvořit prostředí, ve kterém se dá novinařina dělat udržitelnějším způsobem protože my jsme oba dva, myslím, že dost velký produkty jako fast journalism <laughs> hlavně já v té komentářové poloze svý, jo, kdy opravdu ten člověk musí vysmahnout ten komentář za strašně krátkou dobu a už oba dva cítíme jako limity toho, že nám to nevyhovuje. A takže vlastně chceme vytvořit, nebo vlastně pracujeme, už to, už to budeme brzy dávat ven, na platformě, která by za prvý, byla víc zaměřená na generaci Z, která nám vypadává částečně z těch, jako, hm, z těch mediálních dosahů. Zároveň by vytvářela jako kvalitní a příjemný pracovní prostředí pro jak jako ženy, novinářky, tak ale i třeba pro lidi z menšin nebo pro lidi, kteří nejsou um, dejme tomu vybavení nějakýma privilegiem a třeba spolupracujeme jako s kvadroplagikem. Vlastně ten prostor chceme trošku otvírat, protože cítíme, že je lepší lidi mentorovat a učit je psát, než ten prostor furt zabírat my s, tě, s těma našima schopnostma a nedávat ho jako ostatním. ostatním. No. Takže teďka máme nějaký tým, jejich jména úplně ještě prozrazovat nemůžu, ale jako součástí máme třeba i divizi jako národnostních menšin, kde vlastně chceme publikovat texty, ať už jako od Romů, ukrajinských uprchlíků a uprchlic, nebo lidí z větnamské komunity a dostávat trošku k tomu publiku i ty světy, které jsou většinou popisované jako náma, místo toho, abychom dávali prostor těm, kteří je žijou. No tak hodně zdaru s hranicemi Evropy, které dnes mají distribuční českou premiéru po těch festivalových premiérách i s těmihle dalšími projekty. Díky. Děkuji.